Část 8. Islámská doktrína o křesťanech a židech. Kapitola 6. Židé Korán 9:63 Což nevědí, že pro toho, kdo protiví se Aláhu a jeho poslu, je určen oheň pekelný, v němž bude nesmrtelný, a to je potupa nesmírná. Zhrnutí. Židé tvořili asi polovinu Medíny. V Mechce si Mohamed nárokoval roli proroka v židovské tradici, ale židé v Medíně říkali, že Mohamed není jejich prorokem. Pak Mohamed tvrdil, že Židé jsou skažení a že pouze on zná skutečná učení židovských svatých knih. Nyní Korán i Mohamed začali napadat židy a směr islámské modlitby se změnil z Jeruzaléma na Meku. Když Mohamed přišel do Medíny, byla asi polovina města židovská. Byly tam tři židovské a dva arabské kmeny. Židé byli zemědělci a obchodníci a žili ve svých vlastních opevněných příbytcích. Celkově byli vzdělanější a zámožnější než arabové. Před příchodem Mohameda byla mezi kmeny zlá krev a vraždění. Poslední bitva byla vedena mezi dvěma arabskými kmeny, ale každý z židovských kmenů se připojil k bitvě se svými konkrétními arabskými spojenci. Kromě těchto rozporů mezi dvěma arabskými kmeny panoval rozpor i mezi židy a Araby obecně. Tyto řevnivé kmenové vztahy byly jedním z důvodů, proč byl Mohamed pozván do Medíny? Výsledkem však nebylo sjednocení, ale další polarizace. Nový rozkol nastal mezi islámem a těmi Araby a jejich židovskými partnery, kteří vzdorovali islámu. Izák 351 Zhruba touto dobou vystoupili židovští vůdci proti Mohamedovi. Rabíni mu začali klást obtížné otázky. Pochybnosti o Aláhovi byly zlem. Dva z Židů se však přidali k Mohamedovi jako muslimové. Uvěřili mu, když řekl, že je židovský prorok, který přišel, aby naplnil Tóru. Skutečná Tóra je v Koránu. Mohamed opakovaně prohlašoval, že Židé a křesťané překroutili své svaté texty, aby zakryli, že ho jejich texty prorokují. Příběhy v Koránu jsou podobné těm v židovských svatých textech, ale mají odlišné závěry. Všechny příběhy, které najdeme v židovských svatých knihách, v Koránu ukazují, že Alá zničil ty kultury, jež neposlouchali své posly. Podle Mohameda byly svaté texty židů změněny, aby se zakryla skutečnost, že jediné pravé náboženství je islám. Izák 367 Mohamed jako poslední prorok. Jeho příchod byl ohlášen v původní tóře. Alá židy požehnal a ochránil je a oni teď odmítají uvěřit v posledního a dokonalého proroka. Židé nejsou nevědomí, ale falešní. Židé znají pravdu o Mohamedovi a snaží se ji zakrýt pomocí lží. Korán 2:40. Dítka Izraele, pomněte milosti mé, již jsem vám prokázal. Dodržujte věrně úmluvu se mnou uzavřenou, tak jako já ji dodržuji vůči vám, a mé moci se obávejte. Věřte v to, co jsem seslal, to je Korán, a co potvrzuje vaše písmo. Nebuďte prvními z těch, kdo nevěří v toto zjevení a nevzdávejte se zjevení mých za nízkou cenu. Bojte se jenom mě. Neodívejte pravdu falší a nezakrývejte vědomně pravdu. Mohamed řekl, že židé ukryli své svaté spisy, které předpovídali, že on bude posledním prorokem. Izák 367 v Koránu se opakují zmínky o mnoha laskavostech, které Aláh učinil pro Židy. Oni byli vyvoleným lidem, vyvedeným z otroctví pod faraonem, lidem, jenž obdržel svatou Tóru a přitom vše, čeho jsou schopní, je jen hřích. Mnohokrát jim Aláh odpustil a přesto jsou tvrdí jako kámen a odmítají uvěřit v Mohameda. Jakmile pochopili Tóru, tak ji překroutili. Korán 2:75 Jak můžete vy věřící žádat, aby s vámi uvěřili židé, ačkoliv oni uslyšeli slovo Aláhovo a záměrně je překroutili? Mohamed řekl, že židé ukryli své svaté spisy, které předpovídali, že on bude posledním prorokem. Když mu porozuměli, a když potkají ty, kdož uvěřili, říkají: Uvěřili jsme. Avšak když sami jsou mezi sebou, tu hovoří. Chcete jim vyprávět o tom, co vám Aláh odkryl, aby se o tom s vámi mohli přijít před pánem vaším. Což nebudete rozumní, což pak nevědí, že Aláh dobře zná jak to, co skrývají, tak i to, co odhalují. Izák 369 Hříchy Židů jsou tak velké, že Alách je proměnil v opice, a přesto se nepoučí a stále odmítají připustit, že Mohamed je jejich prorokem. Znají celou pravdu, ale skrývají a uvádějí druhé v omyl. I když Mohamedovi řeknou, že věří, tak skrývají svůj vzdor. Korán 2:63 Pamatujte dítka Izraele když jsme s vámi uzavřeli úmluvu a styčili nad vámi horu Sinaj, řekli jsme, přidržujte se toho, co jsme vám odhalili, co nejpevněji, a zapamatujte si to dobře, abyste se mohli mít na pozoru před zlem. Pak jste se však odrátili, a kdyby nebylo přízně a milosrdenství Aláhova vůči vám, byli byste již věru mezi těmi, kdož jsou ztraceni. Zajisté znali jste ty mezi sebou, kdož sobotu znesvětili a jimž jsme řekli, budete proměněni v opice opoverované. A učinili jsme je trestem výstražným pro ty, kteří žili předtím i potom, i varováním pro ty, kteří se bojí Aláha. Muslim 042 7135 Mohamed řekl Židovský kmen Banů Israel se ztratil. Nevím, co se s těmito židy stalo, ale myslím si, že zmutovali a stali se z nich krysy. Všimli jste si, že krysa se nenapije velbloudího mléka, ale kozího ano. Izák 370 Židé pochopili pravdu o Mohamedovi a poté změnili své svaté texty, aby nemuseli připustit, že Mohamed má pravdu. V Koránu se často používá termín lid knihy. Za časů Mohameda nebyly v arabštině žádné knihy. Psaná arabština se používala především pro účely obchodu. Protože křesťanství i judaismus používali náboženské texty, bylo to pro ně charakteristické. Termín lid knihy může označovat buď židy, křesťany, nebo obojí. Korán 5.59 Rci Lidé knihy, tedy židé a křesťané, nezavrhujete nás jenom proto, že jsme uvěřili v Aláha a v to, co nám seslal, a v to, co seslal ještě před námi, a protože většina z vás jsou hříšníci. Rci Mám vám oznámit něco horšího než odplatu, která je od Aláha. Ti, které Aláh proklel a na něž se rozněval a z níž učinil opice, to je z židé, a vepře, to znamená křesťané, a ti, kteří uctívají zlo, ti jsou na horším místě a nejdále zbloudili ze stezky pravé. Korán 5.82 A věru zjistíš, že lidé, kteří jsou největšími nepřáteli věřících, jsou židé, a ti, kdo k Aláhovi přidružují, to znamená politejsté, a zjistíš, že křesťané jsou největšími přáteli věřících. A je to proto, že jsou odaní učenci, kteří nejsou domýšliví. Mohamed oddaně dodržuje Abrahámovo náboženství. Izák 381. Křesťané a židé se s Mohamedem přeli, že kdyby si přál spásu, tak by konvertoval. Ale Mohamed je ten, kdo upřímně následuje náboženství Abrahamovo. Mohamed je pravým Židem s pravou Tórou. Korán 3:66 Abraham nebyl ani Židem, ani křesťanem, avšak byl počestným mužem, muslimem a nepatřil mezi modloslužebníky a nejblíže k Abrahamovi byli věru ti, kdož jej následovali, a tento posel a ti, kdož v něj uvěřili. A Aláh je ochráncem věřících. Někteří z lidí knihy by vás rádi uvedli v blud, avšak zabloudí jen sami, aniž by to tušili. Izák 397 Za Mohamedem přišli tři židé a tázali se. Netvrdíš snad, že následuješ náboženství Abrahamovo a věříš v Tóru, kterou máme a dosvědčujeme, že je pravdou a láhovou? Mohamed odpověděl, jistě, ale vy jste zřešili a porušili smlouvu v ní obsaženou a skryli jste, co vám bylo přikázáno objasnit lidem. Distancuji se od vašeho hříchu ukrývání části Tóry, která prorokuje příchod Ahmeda. Obměna jména Mohamed. Židé a křesťané jsou definováni právě islámem. Křesťané a židé se musí islámu politicky i teologicky podrobit. Korán 4:47. Vy, kterým bylo dáno písmo, tedy židé a křesťané, věřte v to, co jsme vám seslali jako potvrzení písma svatého které již máte od dřívějška. Dříve než zničíme obličeje vaše a obrátíme hlavy vaše nazad, anebo vás proklejeme, jako jsme již prokleli lid znesvěcující sobotu, tedy židy, a přikázání Aláhova byla již vykonána. V Koránu je zmíněn jeden žid, jenž konvertoval k islámu. Korán 46.9 já věru nejsem prvním poslem Aláhovým a nevím ani, co učiní se mnou a s vámi. Já následuji pouze to, co mi bylo vnuknuto a mým úkolem je pouze vás, tedy mekánské, varovat. Co si myslíte, jestliže je toto od Aláha a vy jste v to neuvěřili a jestliže svědek, žid bin saláma, z dítek Izraele dosvědčuje podobnost toho a věří v to, zatímco vy jste hrdopišní. Alách věru nevede lid nespravedlivý. Osudná změna Izák 381 V Mekce, kde bylo židů jen pár, o nich Mohamed hovořil dobře. V Medíně byl židů hodně a jeho vztah k ním byl napjatý – Až do té doby vedl Mohamed modlitby ve směru k Jeruzalému. Nyní se kybla směr modlitby změnila na kábu v mekce. Izák 382 Mohamed povolal Židy k islámu, který vylíčil jako velmi lákavý, a současně varoval před trestem a odplatou Aláhovou. Židé řekli, že budou následovat náboženství svých otců protože islám přišel až po judaismu, je i Aláh nástupcem Jehovy. Jenomže bohem židů je ve skutečnosti Aláh a židé tuto skutečnost záměrně skryli pomocí svých překroucených svatých spisů. Za to budou prokleti. Korán 62.5 Ti, kterým byla předána Tóra, to jest prvních pět knih starého zákona, a oni ji nenásledují, jsou podobní oslu, jenž naložen je knihami, aniž by jim rozuměl. Ti, kteří odmítají zjevení Aláhova, jsou ubohým příkladem, ale Alách nevede ty, kdo škonají špatnosti. Korán 4.47 Vy, kterým bylo dáno písmo, tedy židé a křesťané, Věřte v to, co jsme vám seslali jako potvrzení písma svatého, které již máte od dřívějška. Dříve než zničíme obliče vaše a obrátíme hlavy vaše nazad, anebo vás proklejeme, jako jsme již prokleli lid znesvěcující sobotu, tedy židy, a přikázání Aláhova byla již vykonána. Káfiři budou navěky hořet v ohni pekelném. Korán 98.6. Nevěřící mezi lidem knihy a modloslužebníci budou páleni na věky v ohni pekelném. Ze všech stvořených bytostí jsou tyto nejvíce zavržení hodné, neboť ti, kdož věří a konají dobro a pracují, jsou nejušlechtilejší ze všech stvořených bytostí. Toto je Mohamedova suna. Kapitola 7. Džihad, válka proti všem. Korán 4.42 V ten den si budou přát káfiři a ti, kdo neuposlechli posla, aby se nad nimi slehla země, avšak neskrý se před Aláhem jedinou věc. Zhrnutí po roce stráveném v Medíně vyslal Mohamed své ozbrojené muže, aby napadali karavany jeho starých nepřátel, obyvatel Meky. Při osmém pokusu byli muslimové úspěšní, když díky lsti napadli karavanu během posvátného měsíce. Později měla kolem Medíny procházet nová mekánská karavana a Mohamed rozhodl, že své nepřátele přepadne. Vůdce karavany však dostal strach a poslal rychlého jezdce do Meky pro ozbrojenou pomoc. Mohamedova armáda a bojovníci tábořili poblíž Badru. Mohamed vydal rozkaz a bitva započala. Muslimů bylo méně, ale bojovali odvážně. Islám zvítězil a někteří z Mohamedových starých nepřátel byli zabiti válka byla ustavena jako trvalá strategie islámské politiky. I hned po vítězství u Badru vyslal Mohamed válečníky na další nájezdy. Izák 415 Třináct let poté, co začal kázat a rok od příchodu do Medíny, se Mohamed připravoval na válku, jak mu Aláh přikázal. První nájezdy Izák 416 až 423 Mohamed vyslal své bojovníky na sedm ozbrojených nájezdů na obchodní karavany směřující do Meky. Džihad první zabíjení Izák 423 až 424 Mohamed poslal Abduláha s osmi muži, kolem muslimů, kteří tábořili na vešku s výhledem na cestu, procházela karavana kurajšovců. Když je kurajšovci uviděli, dostali strach, ale jeden z muslimů měl vyholenou hlavu. Vyholená hlava byla znakem poutníka a tak se kurajšovcům trochu ulevilo. Měli pocit, že jsou v bezpečí. Navíc byl v tu dobu posvátý měsíc, kdy se nenosí zbraně. Izák 425 Muslimové se radili. Nemohli se dohodnout, když zaútočí na karavanu hned, prolíjí kev v posvátném měsíci. Naštěstí posvátný měsíc právě toho dne končil a další den už tabu ohledně zabíjení neplatilo. Byl tu však ještě jeden problém. Onoho večera byli v posvátné oblasti Meky, a ve staré oblasti se nesmí zabíjet, proto tedy váhali a radili se, co dělat. Rozhodli se, že vyrazí a pozabí co nejvíce mužů ještě ten den a zabaví jejich zboží. Izák 425. Islám prolil první kev a zaútočil na neozbrojené muže. Amra zabil šíp, byl první obětí džihádu. Jeden muž unikl a dva muži byli zajati. Muslimové jim vzali velbloudy se zbožím a vyrazili zpět do Medíny za Mohamedem. Cestou hovořili o tom, že Mohamed dostane pětinu z ukradeného zboží z kořisti. Izák 425 Když se vrátili, Mohamed řekl, že jim nenařídil, aby zaútočili v poslatném měsíci držel tedy karavanu i dva zajatce v napjatém očekávání a se zbožím, či se zajatci odmítl cokoliv provádět. Zajatci řekli, Mohamed znesvětil posvátý měsíc, prolil v něm krev, ukradl zboží a zajal muže. Ale v Koránu se píše, Korán 2, 216. A je vám předepsán také boj, i když je vám nepříjemný? Je možné, že je vám nepříjemné něco, co je pro vás dobré? A je možné, že milujete něco, co je pro vás špatné? Jedině Aláh to zná, zatímco vy to neznáte. Dotazují se tě na boj v průběhu posvátného měsíce. Rci, bojovat v tuto dobu je hřích těžký, avšak odvracet od druhé stezky Aláhovi nevěřit v něj vyhánět jeho věřící z posvátné mešity, to jsou ještě těžší hříchy před Aláhem, modlářství je horší hřích než vražda. Izák 426 Vykázání Mohameda z Meky bylo horší než zabíjení. Vzdorování islámu bylo horší než vražda. Kořist byla rozdělena a bylo stanoveno výkupné za zajatce. Muži, kteří zabíjeli a loupili, se nyní starali o to, jestli dostanou svůj podíl z kořisti. Následují opět slova Koránu. Korán 2.218. Avšak ti, kdož uvěřili, vystěhovali se a na cestě Aláhově bojují, ti mohou doufat v milost Aláhovu a Aláh věruje odpouštějící a slitovný boj ve jménu Aláha Badr. Izák 428 Mohamed se doslechl, že ze Sýrie přichází Abu Sufián s velkou karavanou, čítající 30 až 40 kurejšovců. Svolal tedy muslimy a řekl jim, běžte a napadněte je, snad nám Aláh dá kořist. Izák 428 jak se karavana blížila k Medíně. Abu Sufján začal mít obavy a vyptával se každého jezdce na cestě na Mohameda. Pak se doslechl, že se je Mohamed skutku chystá napadnout. Vyslal proto rychlého jezdce do Meky pro pomoc. Izák 433 Mohamed se svými muži vyrazil z Medíny a směřoval k němu, co se mělo zapsat jako jedna z nejvýznamnějších bitev celých dějin, bitva, která navždy změnila běh světa. Mohamed měl dobrou náladu. Řekl, vidím nepřítele ležet mrtvého na zemi. Zamířili směrem na Badr a na noc se utábořili v blízkosti města. Mohamed vyslal několik zvědů ke studni u Badru, ale narazili na dva otroky, kteří napájeli velbloudy. Zvědové si byli jistí, že jsou z kurajšovské karavany, a tak je přivedli k Mohamedovi. Dva z Mohamedových mužů je vyslýchali během toho, co se Mohamed poblíž modlil. Muži přiznali, že patří ke kurajšovcům, a Mohamedovi muži je začali být a mučit ještě během Mohamedovi modlitby. Izák 435. Mohamed řekl svým mužům, že otroci jim říkali pravdu, dokud je nezačali být a mučit. Poté otroci lhali, ale byla to lež, co chtěli muži slyšet. Mohamed se mužů zeptal, kolik kurajšovců tam je a kdo je vede. Když mu to řekli, byl potěšen a řekl svým válečníkům, že Meka vyslala na porážku své nejlepší muže. Izák 439 440 Obě armády měly představu o tom, kde se nachází protivník. Mohamed přikročil k výběru místa k utáboření a přípravě na zítřejší bitvu. Izák 440 až 444 Za rozbřesku se kurajšovci vydali na pochod. Bitva začala. Izák 445 vylétli šípy a jeden muslim padl. Mohamed promluvil ke své armádě. S pomocí Aláha každý muž, jenž zemře v tento den v boji s odvahou a na postupu vpřed, ne na ústupu, se dostane do ráje. Jeden z jeho mužů, který jedl datle, se zeptal. Říkáš, že mě od ráje nedělí nic jiného než zabití rukou kurajšovců? Odhodil datle, vzal svůj meč a vyrazil do boje. Později se mu jeho přání splnilo a byl zabit. Izák 445 Jeden z Mohamedových mužů se zeptal, co dokáže Aláha rozesmát. Mohamed odpověděl, když se vehneš do středu nepřátel bez brnění. Muž si sundal drátěnou košili, sebral meč a připravil se na útok. Izák 445. Obě armády se nyní začaly šikovat a postupovat vpřed. Mohamed řekl svým válečníkům, aby nezačínali bojovat dřív, než vydá rozkaz. Sebral hrst oblázků a hodil je na kurajšovce se slovy: Ať jsou ty tváře proklety. Muslimové vyrazili ku předu. Bitva začala. Izák 451 Jakmile bitva skončila, vydal Mohamed bojovníkům rozkazy, aby mezi zabitými vyhledali Abu Džála a láhované přítele. Našli ho v houští, jak stále ještě bojuje. Jeden muslim k němu přistoupil a usekl mu nohu. Jiný muslim, který kolem něj procházel, když Abu Džál ležel na zemi a umíral, mu stoupil jednou nohou na krk a stěl mu hlavu. Izák 452 Hlavu vzal zpět k Mohamedovi a řekl, tady je hlava Aláhova nepřítele a hodil ji Mohamedovi k nohám. Prorok zvolal, chvála Aláhovi. Izák 455 když odtahovali těla ke studni, jeden z muslimů uviděl, jak do ní vhazují tělo jeho otce. Řekl, můj otec byl čestný, moudrý, laskavý a vzdělaný muž. Doufal jsem, že se stane muslimem. Zemřel jako káfir. Bude se navždy smažit v pekle. Před islámem bylo zabíjení příbuzných a kmenových bratrů od dávných časů zakázáno. V islámu však bratr zabíjí bratra a syn otce. Je to boj ve jménu Aláha, džihad. Izák 454 Těla kurajšovců vhodili do studny. Aláhův apoštol se naklonil do studny a zařval na ta mrtvá těla. Lidé studny, našli jste, co Aláh slíbil, že je pravda? Muslimové jeho otázku nechápali. Mohamed jim vysvětlil, že mrtví ho slyší. Izák 456 Teď byl čas zabrat majetek mrtvých, kteří si již na něj nemohou činit i nárok. Teď se z něj stala kořist džihádu a zisk islámu. Mohamed jej spravedlivě rozdělil mezi všechny přítomné muže jednu pětinu si nechal pro sebe. Izák 459 Vydali se na cestu do Medíny s kořistí i válečnými zajatci, které hodlali vyměnit za výkupné. Kromě jednoho zajatce, který mluvil proti Mohamedovi, ten byl předveden před proroka, aby ho zabil vlastní rukou. Před úderem meče se ho zajatec zeptal – kdo se postará o mou rodinu? Muir 230. Prorok odvětil: Peklo. Jakmile zemřel, Mohamed řekl: Nevěřící v Aláha a jeho proroka a jeho knihu. Díky Aláhovi jen zabil a uspokojil můj zrak. Toto je Mohamedova suna. Pokračování příště.